Čau lidi, moje jméno je Zoubit a zdravím vás u druhé epizody ze hry Assassin's Creed 4. A protože první díl nebyl mluvený, takže si to nějak trochu shrneme. Takže v zátoce u Cape Bonavista nás napadly britské lodě, který jsme samozřejmě potopili, klasika. Ale na lodi vylezl jistý asasín jménem Duncan Walpole, který zabil našeho kapitána a vlastně výbuch naší lodi ho vymrštil do moře společně s námi. A ten zasraný hajzl na nás namířil pistolí. A tak jsme to neunesli, zabili jsme ho a vzali jsme si teď ten hezký oblek a teď plujeme do Havany, protože jsme pomohli tady Steenu Bonnetovi, který mu Angličani zabili prvního důstojníka a on nedokáže ukormidlovat loď, takže my samozřejmě jako zachránci ho musíme taky dojít do Havany. Takže teď musíme vyplout z té zátoky. A ještě jsem, tyjo, já jsem kokot. Ještě jsem nepodotknul, že tyjo, že mu psal do dopisu ten guvernér Torres, který ho žádá, aby mu se mu dal nějaký kamínek průhlednej, to ještě nebudu říkat, co to je, že už jsem to jednou odehrál. Teď musíme vyplout tady ze zátoky, to už jsem říkal. Tamhle už je to asi 200 metrů, si typuju. Teď si tam sedí jak kakáček ten Steve Bonnet. To my tady kormidlujeme. Tak 300 metrů. No to se tam narazím, tyjo. Ty vole, to si děláš prdel. Myslím, že to podplavu. To je pozoruhodný úkaz. Keporkak. A jsme tady. Ty budeme muset plout ještě někam jinam snad, já nevím. Přesně si to už nepamatuju. Takže další cinematic, do toho mluvit nebudu. Takže teď jsme v zasraný budově Absterga. Tohle to mě ne, už jsem myslel, že tam jsme. Fakt nevím. Doufám, že tam nejsme. No, jsme tady, výborný. Tohle to mě fakt sere, tohleto. To je hustý. Takže tady se budu muset podívat nahoru a dolů, to vím. Tak tam koukám do píči. No, budu tady koukat. Dobré, výborně. Tak vstyk, co mi rozkazuješ ty? Absterčí krávo. U toho pak mluvit nebudu, kazal bych atmosféru. Takže teď budeme muset procházet tady nádhernou budovu Absterga. Musím uznat, že je fakt hezká. Tady vidíme nás, jak skáčeme z lodi, to budeme dělat v pozdějších částech hry. Tohleto... ne. Džungle v Nassau, myslím, že je to. Kde jsi ty? Tyjo, vole. Liberation. Tahle ta budova musela stát prachu. Když to tak vemete. Ty vole. No tak...
Čo, baby? Nechceš na radné? Mohu tě pošukat. Už není serem, asi o nás nemá zájem. Teď jsi mě urazila. Je to Čína, žádná kvalita. Jo, tak zmáčeme mezerník a máme mapu ty zasraný budovy. Co to je? To je na tom, to jsou taky kvítky. Myslel jsem, že to jsou jabka nejdřív. Připadám si, že jsem strašný defo. Vzorek 17. A jdem tímhletým pěkným výtahem, přitom zasraným, jedem do vzorku 17, kde budeme mít svůj vlastní animus. A tohle to je pan ředitel. To je defo. To je strašný dement. Ajej. Prvotřídní zásun od ředitele. Za 5 minut. Jí čeká. Jo, Desmond. Proč ty říkáš Desmonda? Čínská kvalitka. Jedině Abstergo tohle to může dělat. Kdyby vzalo takový prachy na takovýhle věci, je to prostě Čína. Vraťte se zpátky do Animusu. Konečně jsme zpátky u Edwarda. Teď zase budeme tady poslouchat ty kraviny. Konečně ta kravina skončila. Teď jsme zpátky u Edwarda. Moje oblíbená postava. V každém díle Asínu, v každé sérii. Tohle je moje nejoblíbenější postava. A krásná Havana. Španělská, přímo pro romantiky. Pěkný ale obraz. Tohleto logo už tam bylo. To je jedno. Takže jsme přiveli z naší šitlodí Stevena Bonita do Havany. Tady tam má očividně namířeno, jak nám říkal. Rušná Havana, plná romantiků a ožralů. Tak jsme tady. Jsme na Kubě. Ale tady se jmenuje Havana, normálně se jmenuje Habana. To město. Nějaká hvězda, celebrita, že tady zdraví lidi. Že tomu nikdo nezná. Jenom já. Edward. Ale jmenuji se teď Duncan Walpole. Tady když jsem to řekl. Tady Steednovi. A znova další cinematic. Já nevím, jestli ty dubbingy mám dát jako trochu nahlas.
Takže teď ho budeme následovat. Tak jdeme. Následovat Styna Bonneta, našeho verného přítele. Už vidím, jak tenhle ten chlastá. To je Edward, je vidět, že je zvyklý na chlast. Tenhle ten chlap je zvyklý na sklizení cukrový třtiny a na popcorn. Ale protože teď to je DLC edice, kterou jsem si zakoupil. Vidíte tu zlatou bednu tamhle na kraji. V těch bednách většinou bývají nějaký plány, nebo i prachy. A jelikož mám tu DLC edici, takže nemusím používat elitní plány, to za prvý, a za druhý můžu mít oblek tohohle špekouna. Mně připadá, že to je dost velký špekoun. Proč pořád mluvíš, ty vole? Tady schovám radši tady do toho, abych tě nemusel poslouchat. A jsme se zpátky. Koupíme si meč, ano. Takže teď si koupíme naše mečíky. Tady jsou úplně shit, ale jde to. Britská šavle, 800 dublenů. Teď na ně seru a teď jdu. Určitě si pamatuju, hrál jsem to asi před asi 7 měsícema jsem teď to dohrál, jestli si pamatuju, tak tohleto, tady musíme vylízt. Tyjo. Opravdu asasíni jim přijdou, že prostě ty asasíni mají fakt jako nelidskou sílu v rukou. Přijde mi to někdy úplně totálně nereálný. Ale je to hra, co byste chtěli. Teď budu muset vylízt tady. Se tady pověsíme. Proč tady nemůžeme stát jako ve trojce na tom? Na té špičce. Tady stojíme tady na tom dřevě, většinou. A jak se můžeš rozvínout, když čumíš do kostela, Edwarda? Tak jsi zase otočil. Už taky mu říkáš pekoune. A dopadněte ho. Takže je mi to jasný, musíme ho dopadnout, hajzle. Ty zasranej hajzle, co budeš okrát z mýho špekouna? A máme ho. Ty vole, proč ho neto? A ty si chceš zahrávat. Ale já ne. Hajzo. S Edwardem si nemůžeš zahrávat. To ne. To Edward nepřipustí. A ani jo. Tak jsem tady zase u našeho špekouna, kterým se schodili tady nějakou bednu. Aspoň jde bez ní. Vypadal ještě tak jako větší špekoun. Ty zasraný Španělé tady jsou na každém rohu. Jdeme tady do hospody, takže si jdem pořádně ožrat. No jo, tamhle ta čubinka už si říká o zásun. Jak poznali, že to je Španěl? Teda Velšán. Edward to fakt bere dost. Edward toto nebere moc vážně. Opravdu se jich nebojí. Jsou to asi zasraný gangstři. Edward se nasral. Tak to jsi neměl. To jsi neměl. Ještě nás namočit. Co my si počneme, když budeme namočený? Co, jaké první knockout? Tyjo, tohle mě nebaví. Tyjo, ještě. Tak co ještě jako?
No a už bychom mohli. Ty vole. No, konečně. Ještě, tyjo, tady ta kravina. No, tak konečně, už pojď. Už tak zpomalený, to se mi nelíbí. A konečně tady můžu ty hajzly trošku zašikanovat tady. A teď ten se drží za koule, tomu jsme asi dali pořádně do koulí. Oh, neměl jsi si zahrávat. Ajajaj. Zasraný Španělé. A necháme tady našeho špekouna. Asi musíme, jo, dýmovnice použít. Jo. To je hezký. To mě fakt nebavilo. Ty vole, proč tam lezeš, ty kreténe? Jsi opravdu dement, Edwarde. Jiný mi připadáš, jak kdybys byl ten největší dement ze všech. A jako, já je zabiju. Mě už serou, ty kreténi. Jenom je zabiju. Ty ses netrefil. Ty jo, možná chcípnu, ale už ty to fakt utíká před nima. Mě nebaví. Ty vole, proč tě vždycky řízneš? S holýma rukama. S holýma rukama stej dám polovinu gardy jejich, zasraný. Oho, ty jsi dobře dostal. Takže aspoň nějaká pořádná akce tady. Tak by mě to asi moc ani nebavilo. Tady tebe taky zašlápnu jak červa. To asi bude, tyjo. Teď musím počkat na ten jejich útok, protože... Tyjo, teď jsem se ale měl bránit, jako. Tak a už na ně seru, už běžím. Už tam jsou jenom 3 a to už nemusím ani. Někam se schovat, teď se mi to pořádně seklo. Do prdele, kolik jich tady je, ty vole. Tohle to použiju. Tak, to se mi líbí. Teď si to pořádně zasraně laglo. Teď kolik zase po mně jde do prdele. Ty vole, do prdele. Tady to nesnáším tu misi. On ještě leze na to, na zábradlí. To je kus kreténa. A tady jsou další, yes. Takže tady bychom se někdy už mohli do prdele schovat. Tyjo. Opravdu už, ty jsou tady další, ty vole. To si děláš prdel už za mě. Toho se musím být nervní tady u toho. Se nedá tohle. Ještě běžíme k pevnosti. No, takže tady určitě budou. Tak, už je máme nějak na to. Takže tady by mohly být nějaký křoví, tyjo. Nebo něco. Hele, tady, vypadni do něj! Oh, doufám, že mě neviděl. A oni sem asi půjdou, to mi je jasný. Ty vole. Už mi to sere. No ty vole, tak to se dostaneme do anonymity za hodně dlouho. Ty vole, už mě to sere. Ty vole, teď tady další jdou. Proč nemám meče? No, já už je mám je. Můžu si je vzít. Yes, můžu si je vzít. Tak to je. Takhle tady všechny skillem. Tak to jsem rád. Hajzlové. A oni ještě do nich jdou manželky. A nespokojená manželka asi. Nespokojená manželka. Nespokojená manželka si přijde i na vojáka. To je dobře. Až je skillem, tak to bude fakt úleva už. Myslím, že tady to není jako ve trojce, že se musíte mít v ten stupeň té hledanosti. Byl posraný. Tady nemáte, to je fakt dobrý. A tím bych se s váma chtěl rozloučit. Takže dejte v případě like, odběr, budu za to strašně vděčný. A příště u dalšího videa. Čau.